Znášíš se nad zemí. Máš pocit, jako bys měl křídla. Máš pocit, jako bys si mohl máchnout a vznést se na porivech větru. A když je necháš, tak padáš dolů. To, co vidíš pod sebou, je ovšem zvláštní, protože jsi zvyklý na království stvořitele. Na jeho řeku. Ty ale letíš na jeho druhé straně. Za řekou. A spatřuješ tam mlýn. Starý, rozbitý mlýn. A potom slyšíš ta slova. Ruprecht. Stále ještě naživu. Ruprechte. Tam, kde padá stříbrná voda. Potom se probouzíš. Ale probouzíš se jinde, než bys očekával. Takže možná je to skutečně ten mlýn, který jsi viděl na té druhé straně za řekou. Pod sebou cítíš schnilou slámu, je tady šero a vybavuješ si, že se ti zdál sen, zdál se ti opravdu hodně divný sen. Ruprechte, předtím, než jsi lítal jako pták, tak se ti zdálo, že jsi byl v hospodě v zámostí, kam tě poslali. Jasně. Ale zdálo se ti, že jsi seděl, že jsi tam potkal někoho v bílé uniformě, který ti vyprávěl ale opravdu hodně zvláštní příběhy. Vyprávěl ti o říši, o císařství, o grálském císařství, ale zjevně to bylo úplně něco jiného, než je stvořitelovo. Vyprávěl o tom, že na druhé straně za zhoubou, že jsou lidé. Mluvil o různých nesmyslech, o výbušném prachu, mluvil o trpaslících, co jezdí na lodích a o legích, které čítají tisíce a tisíce vojáků. To absolutní nesmysl. A pak se rozhlídneš a zjistíš, že jsi spoutaný a že se ti asi pořád ještě něco zdá, protože tenhle ten muž ze snů teď sedí spoutaný vedle tebe. To je dost, že jsi se probudil, piráte. Takže ty jsi mi nezdál, chlape. Já? To si přálo už tolik lidí v mém životě. Nikoliv, Ruprechte, jsme tady spolu. A počkej. Bertram! Jo, jasně. Počkej. Bertram Augenstein, generál 7. regimentu. Ano, 7. Aktuálně spoutaný. Vidím. Víš, jak jsme se sem dostali? Nejsem si úplně jistý, moje vzpomínky, bojím se, byly zahaleny alkoholem. Jo. Vítej tady v království stvořitele, to je tady na denním pořádku. Musím říct, že jsi něco vydržel na nováčka, co se alkoholu týče. Možná ti to překvapí, Bertrame, ale já nejsem úplně nováček, co se týče alkoholu. Drží. A drží dobře. Zkusil jsem všechny triky, co znám. A dobře, tak já zkusím nějaký svoje triky. Je to marné, Ruprechte, nedostaneš se z těch pout. Já víš, kolik lidí už mě tohleto říkalo. Není tady někde, rozlížím se kolem, jestli tam... Chci zjistit hlavně tu situaci, jakože to místo, na kterém jsem, jestli jsem na nějakém seníku, nebo prostě někde na zemi, je tam hlína, tam je, nebo jasně? Jsem v nějakém patře. Hoď si na postřeh. Na postřeh, ano. Ok. Tak, postřeha, postřehnu. Postřehni. Postřehnu a je to 10. 10 rovných. Rozlíží se po, no, řekl bys spíš sklípku, ale bude místnost. A jak už jsem říkal, je tady šero, je tady hodně schnilý slámy, je tady roztříštěný nábytek, ale takhle na první pohled ti přijde, že ten nábytek připomínal asi kdysi. Nejspíš něco jako
No, možná tady i bylo víno třeba. Aha. A jsou tam nějaký úplně rozežraný pytle. A opravdu sklípek. Schody a dveře. Uh-huh. A malý okýnko, který vede ven. Co tě zaujme ale úplně nejvíc, je, že když tak sonduješ to prostředí, tak si všimneš, že 2 metry před tebou leží v pergamenu obalený klíč. Ok. O kterém Bertram samozřejmě věděl. Bertrame, vidíš ten klíč? Vidíš to, co já? A co s ním, Ruprechte? Kdo ho sem přines? To já bohužel nevím. Dobře. Ale nejdřív se dostaneme tady z těchto těch srágor a pak vymyslíme, co s tím klíčem. Já říkal, že tam jsou nějaké zbytky sudů nebo něčeho takového. No ano, to jsem říkal. I ty železné zbytky, to znamená ty okruží a tady tyhle ty podobné záležitosti? Ano. Super. Chci si najít někde prostě kus opravdu tak, kde je schnilý, kde je vyloženě prostě kus toho železného. Mm-hmm. A chci to železo použít, no ne úplně jako nůž, ale prostě něco, čím bych mohl ty svoje provazy prostě přeřezat. Mm-hmm. Tak si hoď na... Ty jo, co máš? Máš mechaniku asi ne? Mechaniku nemám. Máš tam něco jako co by rychlý ruce? Existuje něco takového? Ne. Přesvědčování, plížení, nějaká reflex? Akrobacie, možná akrobacie. Ale akrobacie je dobrý. Co mezi tím dělá Bertram? Trošku je. Je to marné, Ruprecht, to lano drží jako přibité. Ani já jsem s ním nedokázal pohnout. Nezbývá nám než čekat a zjistit, kdo je náš věznitel. Ničeho se neboj, já nás z toho vymluvím. Ne jednou se mi povedlo domluvit takovou diplomatickou misi, co si ani nedovedeš představit. Já ti v tom naprosto věřím, Bertrame. Nicméně mnohem lépe se mi bude čekat se rozvázanými rukami. Je to marné. Říkám ti, je to marné. Ale nebuď jenom takový ztrácíš síček. Čas a sílu. Ale... Stať tu sílu už. Jej. Takže 4-5. Ale byla jednička, viď? Mm-hmm. Tak vlastně Bertrame, pro tebe to vypadá tak, že Ruprecht začíná hledat nějaký ten kov. On teda vstane, musíš odejít kousek do té místnosti. Mm-hmm. Tam vlastně si najdeš jedno z těch želez. Začneš to brousit a to železo se jako rozpadne, protože vypadá to, že to je opravdu o něco starší. Tak se zvedneš, pochodneš si k další části. Tam začneš zase žimžat, ale bohužel i tohle se rozpadne. A potom, když jdeš tí třetí, tak zakopneš a nejspíš o nějaký zase schnilej kus prostě sudu a přistaneš prostě opravdu přímo uprostřed. Hlavu zabořenou v tom tý schnilý slámě, která nezavání úplně tak, jak jsi představoval ve svých snech. Takhle se dostává spout. Ty mě bavíš, Ruprechte. Jo, jsem rád, že se tady bavíš, Bertrame, ale co kdybys třeba taky jako přidal ruku k dílu, co? Blbý keci, to má spoustu lidí, znám spoustu takových slanečků, který prostě akorát blbě kecají, ale tak zkus něco udělat, ať se ukážeš, jaký jsi námořník. Námořník? No dobrá, pokud chceš vidět, jak rozdělávají pouta generálové, dojdu k prvnímu sudu, který vidím. Sednu a takhle se rozdělávají pouta, Ruprechte. A jedu. Tak si hoď. Co to je? Já nemám žádný skill. Akrobacie nebo mechanika? Já nic toho nemám. Akrobacie mám teda. Taký, pojď. 15. Zmrt. Je to tak? Ano. Ty už to měl určitě nařezané, to je nějaký podvod. Víš, je důvod, proč lidé jako ty jsou piráti a lidé jako já generálové. Pojď sem. Mám bystré oko. Nalezl jsem tenhle úžasný kousek, který ti pomůže. Pojď. Tak pojď ty, bystré oko. Ano, já si ven dostanu. Ano, jasně, to už to dostaneš, ano, přesně tak. Jste volní. Teda, v mezích. Dobrá, možná jsem tě podcenil, Bertrame.
ale... Nejsi první, ani poslední. Lidi, co mě podcenilo, jsou plné hřbitovy. Dobře, tak doufejme, že jeden z těch, co tě podcenili, je teďka tam nahoře. Co se týče naší výbavy, zbraně nebo něco takového někde tam kolem... Ne, zbraně nemáte, ale to, v čem jste byli oblečený v hospodě, to máte, jenom vás odzbrojili. Mhm. Nějaký kus toho sudu. Ale tvoji jako pušku, pistol ti nechali. Ha! Ono, kus klacku, že jo, s nějakým železným nítkem, to asi nikoho nezajímalo. Vypadá to, že máme štěstí, Ruprechte. Bratráme, nedržíš to naopak, nemá se to držet tady za ten konec, jako tohle vypadá spíš, že to je taková ta příruční jako na omráčení, co ne? Tohle nech na mě. Dobře, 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 počkej, já si taky jenom vemu nějaký klacek, prozlídnu se, prostě potom nějaký klacek vyložně, ještě s tím zkusím trošku praštit, aby se mi to nerosypalo. Rosype. Dobře. Máš pocit, že tady není jako... To snad není možný, tyjo, co já tady budu... A ten mlýn opravdu dlouho nikdo nepoužíval zjevně. Teda pokud jsi opravdu v tom mlíně, který jsi viděl ze vzduchu, ale všechno tomu nasvědčuje. Tak to je... No, v rámci jakoby maximální zoufalosti si naberu velkou hromadu prostě toho té slámy, tak aha, nějak prostě, abych toho měl fakt jako balík a připravím si až někoho tam najdu. Ničeho se neboj, Ruprechte, zbraň není ničím jiným než prodloužení tvé ruky. Vzpomeň si na svůj výcvik, pokud se dostaneš do Maléru. Výcvik, jo, počkej. Adu, jestli všechno ostatní je zhnilé, možná budou i dveře. Jak my jsme to dělali na té krvavé Mary? Jo, takhle, jo, nejdřív podrazit nohy, potom šlápnu na krv. Jasně, výcvik, jo. Váš legionářský výcvik je trochu jiný než náš. Rozhodně, my máme i trošku jiné legionáře, víš. Dojdu ke dveřím. Aha. A vlastně, jak tam přijdu, tak je tou pažbou prostě do nich vrazím, jakoby do místa, kde je zámek, aby povolili. Vyloženě do nich chceš praštit. Pažbičkou. Může tady dobrá. Jako musíme zkusit otevřít? Mohl si zkusit. Na druhou stranu věcí? Jsem Bertram Augenstein. Já jsem si myslel, že to takhle právě generálové 7. regimentu dělají. No. To znamená, ty do toho práskneš. S atletikou je to nějakých 10. Jasně. On prostě k tomu přijde, vidí, že tou tyčkou, co, kterou prostě sebou má, tak do toho praští, ale jako hlučně. Skoro máš pocit, v tu chvíli to udělá, že kdyby vás někdo věznil, takže by možná třeba hluk ho mohl jakoby, jo, rozumíme, prostě signalizovat. Mm-hmm. A možná by to třeba, jo, nějaký Ruprecht nebo třeba Gard, který kdysi s váma býval, takže by to třeba udělal jinak, jako třeba potichu. Ale tady se to zřejmě neděje, tvůj novej společník do toho prostě práskne, ty dveře vyletí okamžitě z pantů, protože prostě jsou starý a schnilý a opravdu je to tady úplně zničený. A jak vyletěj, tak a ty přemýšlíš nad těma věznitelema, tak si všimneš, že vlastně vstupujete po těch schůdkách do přízemí, který je přízemím toho mlýna. Je to teď už víš, je to skutečně mlýn, je tam totiž zbytek toho rumpálu, který vlastně vede i do vrchního patra. A u dveří na druhé straně, které jsou přes tu místnost, tak stojí dva lidi. Ale možná nebudou jediní, tohle je to, co vidíte na první pohled. A samozřejmě, jak ty dveře vypadnou, tak se otočí vaším směrem. Teď jeden zbledne, druhý vytřeští oči, začne se nadechovat a otvírá dveře s tím, že vyběhne ven. Takže předpokládám, že iniciativu teď. A už nějaký adrenalin by se tam mohl... Já si myslím, že teď máš v sobě adrenalin, vlastně oba v sobě máte adrenalin. Super. Byly tak dvě kola, 8. Ano. Iniciativa je šestistínkou? Ano, plus obratnost. Šestistínka plus obratnost. Nejsem až tak obratný. 5. Tak. To znamená, Bertram reaguje první, ty jsi vlastně vyrazil ty dveře, oni se otočili, jeden zbled, druhý se nadechnul a odvírá dveře s tím, že prostě poběží ven a zjevně tam chce něco dělat dalšího, burcovat. Je předtím rovná chodba, kterou vidím, alebo může zaběhnout jakoby za roh? On je to místnost, ty jenom vidíš teď v tuhle chvíli na druhou stranu té místnosti, ale je to vlastně kulovitá, má to kulovitý půdorys, to znamená tam na obou stranách vedle vás něco bude, nejspíš tam budou schůdky do prvního patra. Je tam kus rumpálu, jsou tam prostě trosky toho mlýna, to znamená... Dobře, on teda utíká. On vypadá, že poběží pryč, ale ty seš teď v té mezi fázi toho, kdy jsi vyrazil ty dveře, on se vlastně obrací, otevírá dveře a ty seš rychlejší v reakci.
Já za ním poběžím. Dobře. A jsou dva a ten druhý teda stojí stále. Ten zatím zbledl a zatím nebyl schopný se nějak adaptovat na tuhle situaci. Mm-hmm. Připravte se na lekci, lotři! A vybíhám proti němu. Aha. Dobrá. Co dělá Ruprecht? Já se první potřebuji jenom jako rozlídnout. Tak, výborně. Co? Jsem v nějaké místnosti a vůbec nevím, co kde tam. První nábytek, židle, druhý třeba nějaký zbraně, nebo něco jako v perimetru 2-3 metrů. Jo, prostě takový to... Jo. Tak, po pravé straně jsou pozůstatky schodů nahoru do patra, který ještě vypadá fortilně a bytelně. Možná to bylo prostě pevnější dřevo, možná to bylo trošku ještě omítnuté nějakým kamenem a maltou a něčím dalším, co to měli teda. Po levé straně tak si všimneš, že je řada spacáků, je tam dokonce nějaká bedínka, vypadá to, že jich je tam hele pět takhle na první očko. Jasně. A sedí u nich nějaký ještě další třetí člověk v tuhle chvíli. A kousek od nich je, no, řetězem s velkým bytelným zámkem a jsou tam připevněny vaše zbraně. A on samozřejmě má něco u pasu. A ti dva, ti taky. A teď už máš půlku kola za sebou. To byla ta první reakce. Ještě můžeš něco zkusit. Jo. Chci spálit nějaký adrenalin. Ano, to jsi udělal. A udělat prostě rychlej přesun, což mě prostě jako jak kdyby na sprint. Aha. A nasprintovat k tomu borcovi, který je přímo u těch našich zbraní a kolenem prostě vyskočit a snažím se ho obráčit, prostě že udělám a kolenem mu prostě do hlavy skočím jako Dobře, tam ty jsi teda použil adrenalin, což ti umožnilo ten pohyb udělat ještě s tou akcí, ale protože jsi ještě předtím rozhlížel, tak to máš, řekněme teda s nevýhodou na atletiku. Ok, takže -5 myslím, že jo. Vlastně. Osm. S atletikou? Tak. Ty jsi k němu dorazil, vlastně vyskakuješ tím kolenem. Dokonce jsi ho i zasáhl, ale nepovedlo se ti ho omráčit ani srazit, protože prostě řekněme, že ten čas, který si potřeboval vytvořit, tak by byl trošku delší. Nicméně on ustoupil o dva kroky, protože on vstával. To znamená, já sahal i po zbraně, že to, čeho si ty docílil, je, že si ji teď momentálně nevytáhl a jenom jakoby ucouvil, ale stojí teď proti sobě a on jako o co jde, že jo. Jasně, ok. A Bertram ten teda sprintuje vlastně napříč tou místností. V tu chvíli ten, co vybíhá z té místnosti, tak říká zdrž ho! A on a utíká ven prostě. Prostě odevřel dveře a mizí ven. Ten druhej, ten tahá krátkej, no, zjevně tomu říkají meč. Mm-hmm. Je to teda zrezlý a moc se to nepoužívá nejspíš. Takže ty bys to tak nenazval, podle mě by si tím tohle byste nedali prostě ani dětem, ale on to prostě zjevně drží jako zbraň a jde s tím proti tobě. Dokonce s tím dokonce i zvládne zaútočit. Jedenáct. Ne, kecám, nemám meč. Jo, 11, dobrý. Tak hele, on vytáhne, sekne tak, jak to vidí, prostě jak tom vezme. Ty jsi zkušenější válečník, přestože nemáš meč v ruce. Tak tomu uhneš. Je to teda ovlásek. Čemu nevadí. Možná to on neví. Možná si ho hodně jakoby podcenil, nicméně je to ovlásek, naštěstí teda jakoby nic neudělal a ty seš furt v tom pohybu dál. Ten druhej, ten sahá taky po něčem, on tam má takový na zemi, no takhle u pasu má takový palcátek, ale vlastně když tě vidí, jak seš u něj, tak se jako podívá nahoru dolů a prostě jde ti loktem na obličej a útočí taky. Hajzl. No jo. Hajzl. Jo, štít asi nemám, jasně, takže... jo. Takže 6. Tak to máš za 2 zranění. On skutečně asi si očekával, že ho možná srazíš a byl přece jenom trošku rychlejší. Ono navzdory tomu, jak působí, jak vypadá, tak je trošičku zkušenější. Navíc máš pocit, že trošičku jeho styl poznáváš. Možná i to tě překvapilo a proto ti vlastně přistane ten loket přímo na nose. Takže vidíš trošku červánky, ale jsi schopný to ustát. Jede Bertram. Ve chvíli, kdy o mě minul, no. Teď já vlastně stojím, že jo, teď jsme tam bojovali. O mě mine, já jenom tak uhnu a tak spodem tu zbraň jenom protáhnu. A použiju schopnost za 2 adrenaliny. Aha. Útok na zbraň.
vystřelím mu ji z ruky. Možná. Je to 13 proti jeho síle. A nejdřív si hoď na to, na ten útok. 5. Aha. Ale já jsem schopný ještě doplatit. Ano. A já to klidně udělám. To musíš. Kolik chceš? No, respektive je to víc, než můžu? Chci 2. 2 ti dám. Tak mi dej 2. A já se tady ještě hodím na tu sílu. To nedal. Takže, Ruprechte, ty jsi se otřás, zaklepal si hlavou, pak se otočíš, než to vidíš periferně. Ale no, to, co se tam stane u těch dveří, to je několik opravdu velice zvláštních sekvenčních věcí. Bertram běží. Ten protivník po něm sekne, on uhne. Tvůj šermířský výcvik ti říká, že ovlásek. On následně podstrčí tu trubku pod svojí rukou a ten druhej na to začne reagovat. On se to snaží srazit mečem, což se mu i daří. Vidíš, jak tam ta ruka letí, ale pak zatíží nohu o prkno, který je prostě přímo pod ním. To prkno vrzne, prolomí se mu pod špičkou a teď on klopítne a jde dolů, to znamená, že tím mečem těsně mine tu trubku. Vůbec nevíš, to je podle tebe absolutní souhra náhod. To se nemohlo stát ani náhodou, ale stalo. On prostě to měl vykrytý, pak produkt prostě kus prkna, toho schrnulo a následně už vidíš, jak ta trubka, on ani s tím neutočí, míří mu takhle směrem, jenom takhle, a najednou se ozve ohlušující rána, ale jako absolutně. Uvidíš záblesk, vyletí červeno-oranžový světýlko, pak něco zahučí ve stěně za tím člověkem a potom vidíš spoustu červený barvy. Ten člověk, který stál proti Bertramovi, tak klopítne a ty si všimneš, že tady v tom místě tak má obrovskou díru. Přímo skrz tělo. Je tam všude hromada krve, kostí, svalů, masa, je to nechutný. A jenom se zřítí k zemi. Absolutně omámenej, vůbec netuší, co se stalo. Stejně tak to nevíš ty. Ten sled těch událostí byl... No to prostě to... A hraješ. Masakr, no jasně, já teďka přemýšlím, jak to zpracovávám, jak to jako zvládám, jo, jestli jsem schopný jako si říct, hele OK, tak ten druhej je taky teďka překvapený, tak to můžu využít, nebo naopak jsem z toho úplně ty bláho, co se to tady děje, teď nevím, jestli třeba... Zkus si hodit na reflexy možná, je pravda, že jasně, ta událost, ta situace byla... Jasně, 1, 4, 6 se to hází, jo. Na reflexy se naháže 6. Desítkou, že? Desítkou, ano. Takže to je, jo, mám 3 plus 1, 4, 6. Tak to řekněme, že máš nevýhodu k čemukoliv, co budeš dělat, no. Jasně. OK, pro mě je to prostě tohleto, ale snažím se co nejrychleji jako to zase vrátit jako do toho, co se tam děje, podívám se na toho borca vedle mě a protože všechny nápady mě teďka úplně jako tady tahle ta scenérie vykouřila úplně z hlavy, tak do něho prostě normálně najedu ramenem úplně. Jasně. Na tvrdáka, pálím adrenalin na zuřivý útok, prostě jdu do toho all in, takže mám jako plus 3 a naběhnu na něj. Pojď. Tak jo. Žádné velké silné věci, ale máme to 3 a 3 je 6, 7, 8, nevím, nějaká síla ramene. Že 8, jo? Jo. Jdeme tomu. Jo. On má nevýhodu taky, vidí, že i on je otřesený, on to navíc viděl teda zpříma, všechno, co se tam zdalo, takže otevřenou pusu, ty se přesto nějak zorientuješ, opravdu na ní naletíš, jeho to odmrští dozadu na stěny, tam praskne kus dřeva, to znamená, ono toho trošku zapadne, což mu možná trochu pomůže, takže zůstane stát, ale opírá se zádama o tu stěnu. Že tam tak jako trošku visí proti tobě. Každopádně, ten druhej, který to neviděl naštěstí, tak utíká a křičí, vězni utekli, pojďte! A na tom nádvoříčku, který je předtím, ačkoliv tam teda ty tam vlastně už vidíš, tak je tam dohromady třeba dalších 5-6 lidí. OK. Teď jsou tam rozestavění, teď se teda otáčej se a vypadá to, že ještě chvilku se budou zpamatovávat z toho.
Hrozně tam zahlíneš jednoho, který vypadá oděný daleko lépe než ti ostatní. Zna, odhadl bys ho na někoho, kdo to teda asi vede. Ten zbytek dost připomíná ty ostatní. Máš pocit, jako kdyby někdo, řekněme bohatší, naverboval prostě otrapy z předměstí. Dal jim prostě do ruky rezavající meče a řekl jim, pojďte, teď tady zajmeme dva kluky. To umíme řešit. Každopádně ten druhej, ten stojí a kouká na tu scénu s tím tělem a tak se jako snaží se jako utíct, ale má tam za sebou tu stěnu, takže vidí, že jako tak a teď jde jako dolů na ten bobek a co se to stalo, kouzla úplně si jako vstrká, co se to stalo a drží se za vlasy a teď tam uzlíček neštěstí. Jsou tam dveře? Přímo před tebou teďko. Zavírám je. Dobrá. Cokoliv, co bych za ním mohl dát? No, jak už jsem říkal, něco tak ty spacáky, které tam jsou, to vypadá jedině bytelně. Pak to železo, u kterého teď ruperech s těma vašima zbraněma a je tam hele pár osobních věcí, ale nic nevypadá jako bytelně a jako z toho. Jedině, že byste urvali kus toho rumpálu, který... Neseděli tam u nějakého stolu nebo něčeho takového ty dva chlápci? Ne, oni postávali u dveří, zjevně se nějak domluvali s těma venku, ale ne. A jeden jakoby poposedával, že si jako stoupnul. Tady opravdu jako není nic, co by vydrželo. Ok, já ty dveře teda zavřu, postavím se k ním zády, nohou jakoby zašlápnu tu část těch dveří a jak ty dveře držím těma zádama, mám tu pušku a... a vytahuju a přivím. Jo, ty mi hodíš prosím tě na mechaniku. Jenom ty máš tu školu, že jo, Rachtanu, to znamená, tam máš tu výhodu k tomuhle hodu taky. To je i na nabíjení. Deset. Tak to ti v pohodě stačí, takže to zvládneš. Je to občas těžký, ale tak. A teď samozřejmě ty můžeš reagovat. Bertráme, vy tam říši máte teda silnej tabáček, musím říct. A jedu útok, jak tam ten borec je prostě takhle zapasovaný, tak já chci využít svoji sílu, chci ho chytnout takhle jakoby za tu košil, chytnu ho takhle jako za pásek, postavím se k němu bokem, chci ho vyhodit a takhle ho prostě normálně wrestlingově mrštit s ním vozem, využít nějakou atletiku. Rozumím. A svoji sílu. Hele, tak pojď, on teda chudák se ani nebrání, protože je opravdu vystrašený. Ale chápu, že se dobře kope do nevidomých, no. No jasně. Takže... Tak pojď ty mizero, proletíš se trochu. A máme to nějakej 14. Jo, tak to vidíš, Bertrame. Přesně tohle do projektu udělá, víš, jak se tam sveze uzlíček, drží se za ty vlasy, fňuká tam a on vezme a ten člověk ještě jako vyletí a prázdko má prostě hlavou přímo do země, takže ten odpadává a to je všechno. Takhle se sveze a už nevnímá vůbec nic. To je přístup, Ruprechte. Takového, jako ty bych chtěl ve svém regimentu. Je, o tom si klidně popovídáme, kamaráde, jestli se tam dobře platí, ale nejdřív se odsaď musíme dostat. Popovídáme si až potom, co vyzkoušíš ten klíč. Možná jo. Nás dostane k našim zbraním. Klíč, jasně. Klíč. A ty si hoď na sílu. Atletika? Deset. Ale na někdo narazí do dveří, ale s tebou to ani nehne. Co ty? Hledám klíč. Ty běžíš pro klíč, mezi tím, co ho hledáš, tak se zvenku ozve. Zastavte ten boj! Jaký boj? Tohle jsou jatka, nic víc. Co si promluvit? Nacházíš klíč? I s tím pergamenem. Začněme třeba tím, proč jsme vůbec tady. Ozve se ticho? Na to jsem se neptal. A ty si mezi tím odemk ty zbraně, ten cár papíru, co s ním děláš? Roztrhám. Na něm je napsáno od přítele. V levé ruce široký meč. Ne, kecám. V pravé ruce široký meč, v levé ruce puška. Jo. Je tam Ruprecht s váma. To jsem já. Je tady a je tady se mnou. Ano, my bychom byli rádi, kdyby ta zbraň, která byla použita, nebo cokoliv jste udělal, už se neopakovalo a my nebudeme prozatím dorážet na mlýn. To záleží na tom, jaký respekt mi teď prokážete. Jsem Bertram Augenstein, generál
7. regimentu. A já neoceňuju to, jakým způsobem se mnou zacházíte. Teď slyšíš zvenku. Napište si to! Co se tady děje? Proč jsme tady? Já požaduji okamžitě odpovědi. Ale dám jiný východ. hoď si na postřeh. A... A... 14. Vnímáš, že se ti do těch dveří nikdo neopírá. Opravdu, zdá se, že tady v těch končinách Rachta neznají. Poznají. A zdá se, že je vyděsil. Každopádně, pak ti řeknu. Osou se kroky. Mé jméno je Silvier. Mám si to psát, nebo hned umře? Můžeš si to napsat. Můžeš to pak napsat na jeho náhrobek. Každopádně, mé jméno je Silvier. Jo, i. Pracuji pro jistého zlaťáka. Máme tady s Ruprechtem nevyřízené dluhy. To jméno mi vůbec nic neříká. Ale panu Ruprechtovi bude. Ty v tu chvíli nacházíš to schodiště, rychle to prohlídneš a máš pocit, že ta řeka je i široká, to je pravda. Ale nahoře, když by se vyběhl do schodu, a tak tam budou zbytky toho mlýnského kola. Dost možná, kdybyste se vám nevadilo si třeba zaplavat, tak by se dalo třeba do půlky té řeky, do třetiny z tohohle mlýnského kola skočit, kdyby člověk měl plavat. A máš pocit, že by se dalo i vzhledem k tomu toku té řeky dostat jako do bezpečí, protože pokud nemají úplně přesné luky, tak by možná. To je díky té desíce, co jste teda hodili, jo. Takhle to tady máš. Ale jo, tohle ti přijde jako jediná cesta. Po případě samozřejmě ještě si myslíš, že kdyby se vám podařilo v některém místě prostě mají prorazit díru, tak tam určitě najdete slabý místo, protože jak jsem říkal, ta budova sice stojí, ale určitě bude na některých místech relativně slabá. To zjistíš. Takže jak říkám, myslím si, že se znají. A proč tenhle zlaťák posílá ozbrojené nevycvičené děti, aby dělali jeho práci? Já mu trochu dlužím, ale jen malinko. Víte, my ho tu očekáváme. Měli jsme vás tu zdržet do doby, než přijde. Takže... A co to má celé společného se mnou? Vypadalo to, že jste přítel pana Ruprechta. Nenechajte odejít, nevěřím ani slovo. Věřte mi, že pokud nejste, tak to s vámi nemá nic společného. Ten muž, se kterým jste uvnitř, tak je vrah. Je to zločinec. Je to zločinec, který okradl mého pána. A zároveň slíbil nepřímo jinému velice bohatému muži tohoto kraje život jisté dívky. Ten chlapek je lichvář, jenom si to vymýšlí. A ta dívka kvůli tomu muži zemřela. Vůbec mu nevěř. Protože ji vytáhl na nebezpečnou cestu. A to mám všechno věřit vám na základě toho, že jste mě sem dovlekli, odzbrojili a zaútočili na mě bez jediného důvodu. Na mě, na šlechtice, známé jméno říše. Nemají vůbec žádný vychování. Nevíme, co je říše. Nicméně, jak už jsem řekl, my se nemáme důvod dále rvát. Můj pán ani pana Ruprechta zabít nechce, jen mu chce dát jisté nabídky. Obchodního samozřejmě. To jsou kece, takový ty nabídky končí na dně řeky. Mimochodem, na druhou stranu se dá dostat dřevo pak odplavat. Mimochodem, Bertrame, máš takhle pocit, když se ti to začíná rozkládat. Já tomu rozumím, já mám taktický výcvik. Mezi všema těma vojákama, to tam byli. Tak ano, říkal jsem pravdu, jeden byl bohatě oděný, ostatní byli otrhaní, ale máš pocit, že přestože tam bylo mnoho potrhaných mužů, tak jeden z nich se v jistém smyslu vymykal. Máš pocit, že mezi ně tak úplně nepatřil. Jenom teda nechápeš, co si to na sebe oblík. Co to bylo? Oblečení, pěkně hnusný. Proč? Nemáš tušení, ale ty jsi mu to rozhodně nepřikázal. Mistře Van Holdene. Ano.
Oni zdržují. A já nevím, na co čekají. A nerad bych na posily. Tady. Tráva přece smysl. Jseš Bertráme, ale cvičený, chytrý chlap. Přece čekají na to, až buď nás už teďka obkličujou, nebo přijde další hromada, nebo přijdou s nějakým branidlem. Hele, druhou stranou, co jsem koukal, tak po těch schodech se dá vyjít. Z toho mlýnského kola skočíme do řeky a odplavem odsaď pryč. Oni určitě nebudou žádný zkušený lukostřelci, takže úplně jako jsme v klídu. Pokud ti teda nevadí se trošku namočit. To zní jako dobrý plán, Ruprechte. Děkuju. A jak stále držím ty dveře, vytáhnu váček s rachtanem, pořádně ho ovážu ze všech stran, ten kožený, že ho utáhnu, aby se tam nedostala voda. Připravím, schovám. Připrav se. Já jsem připravený, vaše generálstvo. Takže co? Teďka uděláme. Já vám dám minutu na to, abyste si dobře rozmysleli, jestli chcete skřížit cestu Bertramu Augensteinovi, a za minutu otvírám tyhle dveře. A kdo bude mít v ruce zbraň, ucítí můj hněv. A s těmito slovy zdrhám, jak malá děvka tou chodbou. Tam, kde říkal, že máme běžet. Ty bláho, to bylo fakt dobrý, tohle to se musím naučit, to se musím zapamatovat, to je dobrý trik, to který máš. Drž se mě, Ruprechte, nebudu tu věčně, jo. Má moudrost. Běžíte teda nahoru, no, jasně, dobíháte do prvního patra, ve chvíli, kdy jste u toho mlýnskýho kola, tak se ze spoda ozve. Oni tam podle mě nejsou! Jsme tam! A někdo vyrazí dveře, nejsou tu! A vy teda v tu chvíli jste na tom mlýnským kole. Tak! Až po vás, vaše generálstvo. Je rozpadlý, ta voda vypadá... Jak bezpečně to vypadá? Ta voda vypadá studeně, za druhý to vypadá, že neteče zas tak pomalu, jak jsi jako by myslel. A místo svatá řeka stvořitele. To čemu to vadí? Neříkám, to říkám jemu spíš. Jo, takhle. A na ten druhý břeh je možná trošku dál, než jsi smyslel původně. A no, kdo ví, no. Umíte dobře pravat, vaše generálstvo. Já se hned podívám. Ne. To vás tam učí v té vaší říši. Já fakt neumím plavat. Vy tam nemáte jako vodu, nebo řeky, nebo moře. Fuck. Takže... Jak to vidím? Vypadá, že váha. No, váha, ale jako nedává to na sebe znát zjevně úplně. A jakože dole borci už slyším jako vybíhají. No jasně, už jsou dole, no. Promiň, Bertráme. Normálně a skáču hnedka za ním. Dobře, tak jelikož on skáče na placáčka, tak to máš za dva. Dík. A začneš okamžitě jako klesat ke dnu, protože vůbec nevíš, jako která bije. Ty dopadneš dole, hoďte si oba na plavání, ty si to hoď normálně, uvidíme jak obratnost. Jsi. Jo, obratnost. Atletiku. Akrobacie, atletika, něco? Hele, obratnost jenom a uvidíme, jestli seš prostě samouk, no, nějak. Ale jo, ale jo, desítka, tak takže 12. Okay. Mhm. Mám 15. Jo, přesto si upiš dva body. Čeho? Jo. Osudu. Každopádně, ty jsi mohl kolik? 15. Ty jsi v pohodě. Hele, zase, to co teď vidíš, musí být náhoda. Protože Bertram spadl do vody. Teď vidíš, jak se vynoří někde, ale jde na záda a začne se zase potápět. Ale jak se potápí, tak jednou rukou omylem omejme prostě nějaký kus dřeva, na kterým najednou se plaví, a dokonce si všimneš, že ta zbraň, kterou musel při tom pádu upustit, tak na tom dřevě leží taky. Jo, jako tohle, jak se děje, ten člověk prostě má jako fakt kliku zjevně. Zrovna něco spadlo z toho mlýna i s tím. A takhle omylem se prostě chyt toho dřeva, na kterým shodou okolností je ta jeho pistole, ta jeho tyčka, a má i hlavu nahoře a prostě se takhle nechá. A tak jako plavou pejska u toho, no, zaříši! A plavem.
plavu k němu, jo, prostě chytnu se toho dřeva. Hele, tady máš tu svoji kouzelnou hulku, chyt si, ať tě je uplave. Chytnu do jedné a tou druhou rukou se nějak... Jo, a jedu nohama, jestli... prostě jenom čekuju, jestli oni prostě po nás nestřílí. Hele, oba jste hodili ve finále hrozně moc, to znamená, oni po vás sice chvilku jdou, ale ta řeka vás unese dost a ty jsi dostatečně dobrý plavec na to, abys dokázal ten kus toho dřeva jako na dosunout na tu správnou stranu řeky v tuhle chvíli. Přijde ti, že ve chvíli, kdy jsi jakoby opouštěl to území, který nepatří už stvořitele, kde je zhouba, tak si opět v hlase uslyšel pronikavý výkřik. Ruprechte! A potom, co tě vzali vlny, tak jakoby se utnul. Jako kdyby to a ticho voda. Jasný. A potom, co vyplaveš na druhé straně, tak už nic nesmíš. Teda musím říct, Bertráme, že jsme měli pekelný štěstí. Štěstí není nic v porovnání s tím, co se naučíš jako legionář. Promiň, ale vás tam neučili plavat. Není to lekce, kterou bych vysloveně vyhledával. Naštěstí jako legionář si vždycky poradím. Musím říct, že ty seš opravdu chlap svýho slova. A nikdy není pozdě na to začít se učit. Rád ti dám pár lekcí. Za mě seš velice sympatický chlápek. Znám někoho, s kým tě chci rozhodně seznámit. Je to jeden můj kamarád. Já bych se chtěl zase seznámit s tím, proč po tobě všichni šli. Jo, milí příteli, to je dlouhá historie. Ale pojďme to probrat někde do tepla. S dobrou sklenkou nějakého toho elfího vína a dobrého námořnického rumu. A přesně s těmahle slovama skutečně se odebíráte na další příběh, který vám přeruší jedna jediná věc, a to je u zámostí postava otrhaného člověka, který tam byl u toho mlýna taky. Nicméně Bertram ho zjevně na první pohled zná. Ten člověk za sebou táhne mrtvolu toho týpka, který byl oděný dobře. A pouze se slovy, třeba se tady za ně platí. Potom, co mu řekneš, že ne, tak ho tam nechává a... Jakmile kamera odlétá, tak jenom za doprovodu slov. Jak se chodí k městu, Dagoberte? Se zástavou, hrdě vstyčenou! Prostě nemůžu tak nechat být. Ten druhý chlap, vidíš, jak... na tom místě u toho mostu, tak vytahuje velký prapor, který tam zjevně měl na tuhle chvíli připravenou. To věděl! Takhle ho tam zabodne a v tu chvíli zjevně pro tebe začíná velice zvláštní příběh. Chlapci, vy máte rozhodně styl. A pak ta kamera skutečně odlétne. Tak to je prosím pěkně. Dagoberte, jak se chodí do města? Já si ale pomůžu, ale to nebylo zajímavější. Co jsem ti tam dělal? Já si pamatuju, že jsem si psal plavání. Tak co tam neměl, bylo to zajímavé. Ale já bych žival ještě za hodně desítku. Měl jsem ještě hodně desítku a ještě to je prostě bomba, tyjo. On má prostě fakt kliku. No jo.